kousek rovně, rovně, pojď. Tak a teď za mě tady ke mně doprava, pojď. No tady před mojí katedru. No už to dávno měla být. Právě si došla do zkouškové síně, kde je výjimečně kouzelně ve škole povoleno. Vyzkouším si ti teda, jak jsi se kouzlit naučila. Chodila jsi do školy Čára kouzel v Kajlovci, kde jsi se učila lektvary, zkouzla, zaříkávadla. A učila jsi tam nějaké zaříkávadla? Ale musíš to nahlas zašívat, aby když jsi se zkusila. Super, tak a teď ještě, jestli to kouzlo doopravdy zvládneš. To trošku víš, třeba tam ten klacek, vidíš ho? Tak zavřeš na něj hůlkou, tak zvykneš zaříkávadlo nahlas, aby to šlo slyšet a pomaličku budeš zvedat hůlku nahoru, jo? Ale opatrně, žádné prudké pohyby. No pojď, zkus to. Super, pomalu zvedej nahoru hůlku. No úžasné. Ještě kousek, tak. Tak to zkus položit dolů, nesmí tě ale spadnout, jo? Super, ještě kousek. Gratuluji. Právě máš svoji zkoušku úspěšně za sebou. A máš za jedno. Ptala jsi se malou kouzelnici. A teď se mě zpátky, když jsem povrátit, když jsem se přišla.